jde kam. Jo, trošičku dál, myslím, no, asi jo. Co jich neděje? Jo, to krásně spíhá, myslím. A když my jsme právě do nevím, Ari, pojď se podívat. On je jich strašně málo druhů už. A tam je ten čvíkl, ten kardinál. To jsou ty kardinálky, jo? To jsou ty, co byly tam u nás před balkónem. Jo, města. Vidíš to tam? Tam u toho krmíčka je to takové otočení zádama. Tak se zní hodně větší, jich strašně, strašně málo. Měl brávku modrého holuba a ten už je taky zničený. Když se chcete podívat na ty holuby, tak tady jsou. Když se podíváte do toho stromu, na té větvičce, to mohou být taky on. Je to tady něco von, čo? Thank you.
si hodím objektiv, já mám radši ten široký úhel. George, are you hungry? Pardon? On the way back again. Yeah. Thank God. Tak je vlastně do toho prostředku, že tam vrazíte ten nůž a ona ta palma je plná vody. Jo, ona vždycky to průvodci ukazují. Já nejsem ten do těch průvodce, protože mě to zkoumí. Jo, takže ale kdybyste opravdu na tom byli nejhůř, tak opravdu můžete v té palmě najít strašně moc vody. Tak to, já vám, když budeme... Je v okolí nejmenší. Vodopády. To není strašně speciální. No tamhle taky. To nejvyšší ani prší. Takže kde máme vodopádky? Tam a tam. Jeden, dva. To spíš vodostružka. A my sejdeme až tam někde. Ne, právě že nesejdeme. Ne. Já jsem termitiště stromové. Termitiště stromové.
Cože to je? Pro termíky. To je to. Já jsi tam nejkrásný ptáček, jo, ty ho vidíš, že? Tam nejkrásný ptáček červený. A já? A já? A já? A já? A já? Ali, Ali, Alek, to je úplně nádherný ptáček, se koupe. Ten žlutý? Červený. Jo, to Maria. Co tam koupe?
dneska bylo. Ty se co to dá, čuvaka. Děkuju moc. Jo. Ale a tady je žlutý, tady je žlutý. Tady. Já jsem to taky koumil, tak to užiju, že asi. Pojď se na mě. Ale čo mám? Co jsi zajít? Jo. A ty těma stromy tam krásně. Tady. Ale vypadá, že to jsou střední, takže tam není se. A myslím, že to má bačo. Jo, on je na základ. A tady se kupuje ovoce a drinky.